Dobrý den, dneska se podíváme na jedno z největších aha v dějinách filozofie. Připoutejte se, protože nás čeká Kantův koperníkovský obrat. A nebojte, nebude to bolet, slibuju. Takže představte si, že jste filozof v 18. století. Všichni kolem vás si myslí, že naše mysl se musí přizpůsobit světu. Jako když si obléknete kabát podle počasí, svět je daný a my se mu musíme přizpůsobit. Ale Kant řekl, moment, co když je to naopak? Co když se svět přizpůsobuje naší mysli? Tohle přirovnal ke Koperníkovi. Ten kdysi řekl, možná se neotáčí slunce kolem země, ale země kolem slunce. Kant udělal něco podobného, jen ne s planetami, ale s poznáním. Podle Kanta totiž naše mysl není pasivní houba, co jen nasává informace. Naopak, máme v sobě brýle, skrz které svět vidíme. Jenže se ve skutečnosti nejedná o brýle dioptrické nebo sluneční, ale nazírací formy. Čas, prostor a myšlenkové kategorie jako možnost, existence, nutnost, příčinu a následek. Bez těchto brýlí bychom svět vůbec nechápali. Takže když se díváme na svět, nevidíme ho takový, jaký je, ale takový, jaký nám naše mysl dovolí ho vidět. Kant tomu říká věc o sobě versus věc pro nás. A tu první, tu nikdy úplně nepoznáme. Smutné, ale pravdivé. Ale pozor, Kant nekončí jen u toho, že naše mysl aktivně formuje zkušenost. V kritice čistého rozumu přichází ještě s jedním velkým varováním. Rozum má totiž jednu špatnou vlastnost. Když mu dáte trochu prostoru, začne si vymýšlet. Nechce se spokojit jen s tím, co můžeme poznat skrze zkušenost A, tak vznikají iluze rozumu. Otázky typu má svět začátek, existuje nesmrtelná duše, je Bůh? Problém je, že tyto otázky překračují hranice možného poznání. Rozum se snaží aplikovat své kategorie tam, kde nemá žádná data, mimo zkušenost. Kant říká, stop, tady už nepoznáváme, tady jen fantazírujeme. A to je transcendentální dialektika, kritika těchto zdánlivých důkazů, které nás lákají, ale jsou jen klamy rozumu. A teď přichází další level, kritika praktického rozumu. Kant říká, že i když teoreticky nemůžeme dokázat svobodu, Boha nebo nesmrtelnost, prakticky je potřebujeme jako postuláty morálky. Proč? Protože bez svobody by nemělo smysl mluvit o odpovědnosti. A tady přichází jeho slavný kategorický imperativ, základní princip etiky. Jednej tak, aby maxima tvé vůle mohla vždy zároveň platit jako princip všeobecného zákonodárství. Jinými slovy, když něco děláš, představ si, že by to dělali všichni. Pokud by to vedlo ke katastrofě, nedělej to. Takže Kant nám ukazuje nejen, jak myslíme, ale i jak bychom měli jednat. A to je, přátelé, filozofie, která mění svět.